Tak pojď sem, ještě se fotí. Počkej. No, vezme si ho, dívej. A natočí taky. Jdejte zhruba tady má všichni, jo? Já to mám nastavený, aby to... Jo, to je ono, to je ono.
Ano. Dali si někdy do třeba, sám, s manželkou. A potkám nějaké pár. Paní, pomalu, tak, nesra spána, pomaličku, tak, už jsi skoro nahoře. Mařej přední napravo hliníkovou. To je puštěný, tak... Продолжение следует...